Ne jako úplný favorit, ale tajně už jsem o ní snil a o to víc ta olympiáda pro mě byla hezká, když se to podařilo. Krát jsme nám cestovali autobusem 2 dny, spali jsme v Bratislavě, v jednom autobuse jeli hokejisti a v druhém autobuse jeli zbytek. Takže ta cesta byla nesmírně dlouhá, únavná, ale tenkrát jsme byli mladí, bylo nám 20 let, tak jsme to nějak přežili.